to holky maj rádi, když láska má grády, když se jim stmívá před očima. Já osobně představím úplnou jedinečnost, protože když jsem si poprvé sedla do toho auta, tak jsem byla fakt jak malé dítě úplně nadšená z těch barviček, že si to člověk může sám nastavit. Koketně přítulná se zdá, přítulná se zdá.